Pane náměstku, paní Michála se dotazuje, zda by bylo možné tento přechod u křižovatky ulic Volkerova, Havličkova a Krapkova doplnit semafory. Podle jejího názoru je to přechod pro chodce i pro cyklisty velmi nebezpečný. Tak toto místo bylo z dopravního hlediska posouzeno. Určitě to vyhodnocení paní Michály odpovídá tomu provozu, který tady je. Nicméně to dopravní řešení nebude ve formě semaforů, ale ve formě úpravy těch jednotlivých přechodů, ať už pro cyklisty, ať už pro chodce. Takový první stupeň, jakým způsobem ochránit ty chodce a udělat ten přechod té ulice bezpečnější, je vložení ostrůvku. To znamená, že se ta cesta mezi těmi dvěma ulicemi rozloží na dvě části a je možné bezpečně přejít, zejména co se týká třeba starších spoluobčanů. Zároveň ty ostrůvky jaksi opticky a potom i fyzicky zbrzdí ta vozidla, které se k těm ostrůvkům připojují. Do konce června bychom měli mít hotovou dokumentaci pro stavební povolení. Následně po stavebním povolení bychom měli rozhodnout o zařazení této investiční akce do plánu investic a ty opatření tady budou vybudovány. Pane náměstku, hledali jsme, až jsme našli prostor s nepořádkem, na který nás upozornil pan Jiří. Říká, že se tu shlukují lidé, kteří popíjejí alkohol a samozřejmě obtěžují své okolí. Dotazuje se, zda by bylo možno tento prostor oplotit nebo posílit tady hlídky městských strážníků a případně tedy to místo tady alespoň nějak uklidit. Musíme prověřit, zda se jedná o veřejný prostor, to znamená prostor města. Otázkou je, zda vlastně takový veřejný prostor potom oplotit, protože je to na úkor průchodnosti a ty veřejné prostory mají být průchodné. Vidíme, že ta činnost těch lidí tady je trošku markantně vidět, nicméně samozřejmě zase je to otázka toho, zda budeme investovat do takových míst prostředky. V nezbytné míře určitě musíme. To, že se ten patologický jev tady vyskytuje, je jasné. Nechal jsem si připravit svodku. Minimálně za poslední rok je to 45 zásahů hlídek městské policie, které byly v podstatné části pokutovány v souladu s vyhláškami, s městskou vyhláškou o užívání alkoholu, dokonce i to žebrání, které je zakázáno ve vymezených prostorách, tak též zde bylo porušeno. Bohužel se jedná o skupinu obyvatel, kde musí být jakási motivace. Město vynakládá i finanční prostředky ve spolupráci se charitou a dalšími institucemi, technickými službami na to, že ti, kteří se ocnou v této situaci, mají možnost alespoň částečně z ní vybřednout a město podává tu pomocnou ruku. Ale opravdu se to týká jenom těch, nebo tu pomoc hledají opravdu ti, kteří z toho vybřednout chtějí. Na ty, kteří se nechtějí ani dostat z této situace, na ty vlastně neexistuje žádný recept. Protože kdyby existoval, tak si myslím, že by ho velice rychle uplatňovali všechny města, nejen v České republice, ale na světě. Nicméně na ten podnět tazatele se podíváme, uvidíme, jakým způsobem, jestli je to teda majetek města a jakým způsobem by bylo možno omezit to působení v tomto prostoru. Kdy se bude opravovat Mošnerova ulice a proč zastupitelé města odložili hlasování o nové multifunkční hale v Olomouci, dozvíte se v příštím díle Otevřené radnice. Já vám přeji krásné letní dny.